Nyní se nacházím na pokoji hotelu Jasmína. Tohoto medvídka jsem dostala na památku. Je strašně moc krásný. A nyní přejdeme k balkónu, abychom mohli poznat, jak mám krásný výhled z balkónu. Právě se díváme na bazén, který je moc hezký. V bazénu vidím zde palma, krásná palma. Krásný palma. A potom dále záběr. Zádu v pozadí moře, bazén, barem, tam a nyní se obracím z balkónu na druhou stranu, na uličku, která vede do hlavní jídelny, restaurace. Všechno je tady tak strašně nádherný, strašně moc krásný. Ty palmy, všechny palmy jsou prostě nádhera. Končím touto palmou.